Dobrý den, po třetí z učebny 8. Mám tady již před sebou blokové schéma sériového AD převodníku z minulého videa a nyní se podíváme, jak ho vylepšit, aby nebyl tak pomalý. Místo čítače tam bude něco jiného, něco chytřejšího. Tadyhle ta frekvence nebude 2 na entou, ale zanedlouho zjistíme, jaká přesně bude. A tady ten průběh bude poněkud jiný. Jak to vymyslíme? No ten sériový převodník, ten v podstatě tupě krokoval všechny možné úrovně, které jsou k dispozici v rozsahu od 0 do 2 na entou minus 1, aby zjistil, která je nejblíž k analogovému vstupnímu signálu. Můžeme to udělat inteligentněji. Já už změním název. Ten převodník se nazývá aproximační. No, tohle si na chvilku odstrčím, pak se k tomu schématu vrátíme. Představíme si, že budeme mít klasických 8 úrovní i s nulou, čili 0, 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7. A ještě si tady představíme fiktivní 8. úroveň, která už tam není. Dále si představíme, že vstupní napětí bude nabývat třeba hodnoty 5,5 V. Klasický sériový převodník by postupně testoval hodnoty 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. A mezi tím by zjistil, že tedy to je nejblíže hodnotě 5 při zaokrouhlování dolů. Tady to uděláme lépe. První hodnotu, kterou vygenerujeme, bude v polovině rozsahu po tu fiktivní osmičku, tedy na čtyřce. Co jsme zjistili? No ten komparátor zjistil, že na vstupu je napětí větší. Co uděláme dál? No víme, že je to větší než 4, takže všechny úrovně až po 4 můžeme vynechat a vůbec je nemusíme testovat. Skočíme do polovinu rozsahy mezi 4 a 8. No a zjistíme, že hodnota 6 je větší než těch 5,5 V. To vyhodnotí ten komparátor. Udělá ještě další krok. Znova napůlí ten interval a to už je poslední krok, protože mezi 4 a 6 už má jenom hodnotu 5. Víc hodnot mezi tím už není. No a v tu chvíli ví, že tedy ta hodnota je mezi 5 a 6 a že tedy to bude zaokrouhleno na 5. Takže tohleto rovná se přibližně 5. Kolik nám k tomu stačilo kroků? Vidíme, že 3. 2 na třetí je 8, 0 až 7. Tedy přestože máme 7 úrovní, tedy 3 bity, tak nám stačily 3 kroky, zatímco klasický sériový převodník by potřeboval 2 na třetí kroků. V případě 8 bitů je to podstatně extrémnější u 16 už obzvlášť, protože rozdíl mezi 16 a 2 na 16 je propastný. Vrátíme se sem. Tenhle ten obvod se nazývá aproximační převodník, aproximační registr. A to je právě ten obvod, který nám do tohohle místa postupně testuje ty úrovně, třeba tím způsobem, co tady bylo před chvilkou namalováno. No a tím pádem ten dělič frekvence bude dělit pouze n a nikoli 2 na entou. Jak by to tentokrát dopadlo v případě audia? Tak opět, audio má vzorkovací frekvenci rovnou 44 100 Hz a používá 16 bitů, tedy standard audio CD jsou i lepší formáty. Tentokrát ovšem nějaká vnitřní frekvence se nebude rovnat 44 100
krát 2 na 16, ale pouze krát n, takže krát 16. No a to vyjde podstatně optimističtěji. 44 100 krát 16 je totiž 705 600, což je přibližně 706 kHz. Takže místo 3 GHz my potřebujeme 700 kHz k tomu, abychom ten signál zpracovali a převedli. Takže ty aproximační převodníky, vrátím vám ho před oči, jsou v podstatě, nebo dlouhou dobu byly nejpoužívanější převodníky pro převod audia, videa i měřící techniky, protože se chovají, co se týče komplexnosti, složitosti řešení, jsou velmi jednoduché, stejně jako sériové, akorát, že jsou mnohem rychlejší. Takže když bych měl shrnout vlastnosti, je jednoduchý jako sériový, to znamená, má jeden komparátor, ale převod trvá pouze n kroků. Tedy je relativně rychlý. Samozřejmě, že ne tak rychlý jako paralelní, ale v zásadě to vyhovuje. No a abych to zakončil. Žádný z těchto převodníků, paralelní, sériový, aproximační, se dnes téměř nepoužívá, kromě nějakých výjimečných případů. Dnes se používají převodníky úplně jiné. Převodníky, které se používají dnes, se nazývají delta sigma. A můžeme je zkonstruovat právě díky tomu, že máme velmi vyspělou výpočetní techniku za relativně málo peněz. Takže základní princip spočívá v tom, že se jedná opět o komparátor, který krmíme nějakým DA převodníkem. Tadyhle nějaký U analog in. No a výstup toho komparátoru jde do nějakého procesoru. A ten procesor v zásadě semle pošle velikost předchozího vzorku. Čili T minus 1, předchozí vzorek. Tak co nám ten komparátor vlastně porovná? Ono nám porovná, jestli aktuální vzorek je větší nebo menší, než byl předchozí. Tedy z toho pozná pouze, jestli signál roste nebo klesá. Na první dojem by to vypadalo, že z toho se ten signál vůbec nedá zrekonstruovat a rozpoznat. Ale pokud to budeme dělat na dostatečně vysoké frekvenci, na mnohonásobku, minimálně řekněme 128, 2 na 7, mnohem častěji také 2 na 10, či 1024 krát, té potřebné klasické vzorkovací frekvence a ten procesor je dostatečně výkonný, tak ten procesor z těchto údajů při této frekvenci je v podstatě schopen vymyslet ten správný digitální výstup. Digital out. Tak, vnitřní řešení tohodle toho je zcela mimo jaksi mé schopnosti a navíc zcela mimo vaše schopnosti to přijmout. Je značně komplikované, ale bylo to již vyřešeno. A tím pádem se tyhle ty převodníky dnes používají úplně všude. Ve zvukových kartách, v telefonech, ve fotoaparátech, v měřicích přístrojích, všude možně, kde je to možné, protože jsou neskutečně levné a umíme je bez problémů provozovat z 8 bity, z 16 bity, ze 24 bity. V podstatě, jak se nám zamane. Ta přesnost je téměř neomezená. A dá se to celé zintegrovat jako součást nějakého většího integrovaného obvodu, třeba celého čipu zvukové karty. Takže toto řešení je matematicky velmi kvalitní, je levné a proto se dnes v podstatě téměř výhradně používají delta sigma převodníky. Takže ještě jednou shrnutí. Paralelní převodník. Velmi rychlý, ale vyžaduje příliš mnoho součástek.
takže nelze realizovat s vyššími přesnostmi. Sériový převodník, libovolně přesný, ale extrémně pomalý, takže téměř nepoužitelný. Aproximační převodník je vylepšený sériový převodník tak, že je stále jednoduchý, ale přitom je normálně použitelný. No a současný delta sigma převodník dotažený k dokonalosti tím, že vyjde nejjednodušeji a nejlevněji z hlediska uživatele. Tak to bylo asi všechno k převodu z analogového signálu na číslicový. V příštím videu si řekneme, jak převádět naopak, to znamená z číslicového signálu na analogový. Děkuji za pozornost.